Dalibor Kubka po návratu z Bělehradu, jak byste zhodnotil vystoupení štafety, která vybojovala pátou příčku na světě? Tak určitě jsme byli rádi, že se postoupilo do finále. Byl to velký cíl. V rozbězích tam vypadli, že ho se zraním Američani, takže to i nám pomohlo. Nicméně bych chtěl říct, že je škoda, že nebyli připraveni všichni čeští čtvrtkaři významní, protože je to škoda prostě, když jedeme na soutěž a nemůžeme tam i to nejsilnější, co máme, že někteří ty čtvrtkaři prostě vynechávají halu, mladí, nerozumím tomu. Patrik Šrob se vrátil s pátým místem z Bělehradu, první světové individuální finále, tak jaké jsou ty pocity, pořád asi velice pozitivní. Jo, je to super, proto jsem tam měl pro to finále a vezu si ho domů. Vy jste absolvoval 5 těch čtvrtek ve 3 dnech, tak jak složité to bylo, co se týká právě těch sil? No, na sobotu už jsem byl trošku unavený na to finále individuální, ale myslím, že jsem to zvládl obstojně a v neděli najednou prostě jsem měl jenom síly, že se mi mohl i rozdávat, takže jsem se na to připravil dobře. Dorota Skřivanová se vrátila z Bělehradu s pátým místem. Byla to vaše první mezinárodní veliká akce mezi dospělými, tak ty pocity jsou asi i s tím odstupem skvělé. Jsem z toho fakt nadšená, protože vlastně se mi splnilo všechno, co jsem chtěla, s čím jsem do toho šla. Myslím si, že jsem závodila poměrně docela v klidu, což jsem si přála nenechat se rozhodit. Takže ten závod jsem si užila a i to umístění vlastně je podle mě skvělý pro mě, hlavně na tu první akci, to je úplná bomba. A vlastně i jako udělala jsem si osobák o 6 bodů a tak to tak neřeším, ale jsem ráda, že jsem dokázala vydržet na té úrovni, na který jsem závodila před měsícem vlastně.